Čau lidi, zdravím u dalšího videa. Ale tentokrát přichází moje druhý video s T-55 na mapě Airfield. A v téhle bitvě bych vám chtěl ukázat takovou zajímavou taktiku pro střední tank, která je ovšem docela nebezpečná a dá se hrát hlavně, když v bitvě není žádná artina. O 55 jsem už jako tak něco říkal v prvním videu. No prostě pomalejší, měkčí 54 s větším DPM. Dobrý tančík, mám ho rád. No, tak jdeme na to. Setup úplně úžasný. Žádná artina, 5 devítek na naší straně, 6 na jejich, nějaký ty osmičky, sedmičky a blíkači. Máme tu stranu, která nemá ten výhodný balkon, můj oblíbený. A je právě teďka uvidíte, co tady se dá tropit, pokud dvojí nemají artinu. Jsem v chatě, on tak mimochodem s devítkou hevinou. Takže my dva tady můžeme v téhle bitvě docela potáhat. No jistě! Tým se nám rozjíždí jako tak. Well, look at that. You can see my dick from here. Hlavně u vody máme dvě osmičky jenom, ale tak lepší než nic. Tady na středu vidím už hafo těch blíkačů, ale oni pro mě nejsou žádným jako velkým nebezpečím. Tak a teďka jsem na tom místě, o kterým chci mluvit. Tady přesně zde uprostřed tady na té skále. Proč je to místo výhodný? Protože teďka vám ukážu, kam všude odsaď můžete. Můžete tady semka na tu křižovatku, tady sem na ten balkon, tady na ty tanky, co přijíždí. A když popojede tady dopředu k tomu křoví, tak můžete aj tam dolů, tady do téhle oblasti, ostřelovat jejich bázi, tady, tady. No prostě super místo. Dokonce, když ti nemáci útočí, a tady zrovna nikdo není, tak si můžete otočit takhle a kryt tady tuhle oblast. A co je ještě dalším plusem, tak od tanku, který stojí tady a tady jste v holdownu. Takže a i kdyby vás odsaď chtěli vyšťárat, tak máte proti ním docela značnou výhodu. Jedinou velkou chybou, kterou tahle pozice má, je to, že se dá poměrně jednoduše odstřelovat artinama. Jo, ty jejich klikači, pokud stojí tady, tak na vás můžou úplně suverénně. A dokonce i pokud stojí tady, tak pokud vy si vyjedete a chcete pálit na tyhle tanky, tak vám to můžou poslat, anebo to poslat s plešem. Anebo při té klikačské haluzi klidně to obstřelí kolem tady toho šutru, co je před vama. Takže jako spolíhat se na nějaký arty safe tady absolutně nelze. No. Dost kecání, teďka si to ukážeme prakticky. Já co první dělám, tak koukám, jestli tam nejedou nějaký tanky jejich. Já tam 54 jejich připravená už na mě. Naštěstí to netrefila a já jo, takže dobrý. Opatrně to čekuju ještě znova, ale už tam není. Teďka vidím jejich tanky tady na té křižovatce, takže je šupnutí. Na Cherryho byla škoda hitovat, takže přicházím na APčka. Dávám mu pásy, jenže je tomu jasný, že být na pásech před 55 není nic pěknýho, takže opravuji a utíká. Teďka trochu se štěstím trefu tu jejich 54. A teďka tady přijíždí S8. Snažím se dělat pás, ale nevychází to. Takže ona utíká, a už tam je kouká 54, tak rychle vyjíždím, dávám ranu, schovávám se, neprobíjí. A tady je ten hůdán, o kterým jsem mluvil, jo, že ti jejich
blikači mě chcou vyšťárat, ale nemůžou, protože na mou věž prostě nemají šanci. Já jsem se ujistil, že tady na tom jejich balkóně ty tanky mě nevěnují pozornost, takže jsem mohl jít dopředu a začít rozebírat tu osmičku, ale v momentě, kdy ona se mě otočila, tak musím zase zpátky, protože dostat 4 kila není nic pěknýho. Tak, teďka jejich tanky se snaží uskat a to využívám. Sem dávám tipa a 54 se tam jako tak zakopala nějak. Se štěstím jsem dávám osmičku. On to byl hrozně malý rol, ale pak dohořel, takže to bylo takový štěstí v neštěstí. A teďka to je takový dáreček pro mě. Se objevuje na střed TOG 2. Sedmičková hevína, obrovská, pomalá a proti mě v téhle pozici absolutně bezmocná. Takže 1400 volného damage pro mě. To vždycky potěší. Snaží se utéct, ale pro mě není žádný problém s tohle matriku, takže čau čau. Teďka mě nějaký jejich potvorák trefil. Šipe! Toho zabiju! To mohlo být to jesko. Za 200 to bylo. Takže já vyrážím dopředu něj. On jakožto sedmička navíc se stokovým dělem taky nemá proti mě moc šance. Vidím nalevo ještě 32, která naštěstí nejde, takže jsem mohl v klidu sundat jesko a teďka můžu stejně v klidu se začít zabývat tou 32. Já se snažím trefit to LTTBčko a je on jako tak popojíždí prapodivně, takže to nevyšlo. 32, jak kdyby to dělal na schvál, ode mě utíká pryč a chcípá. Takže stíhám dávat už jen jednu ránu a on potom zemne. Aha. To si nepamatuju, že by ho potom zabil. No nevadí, no. Nestěžuj si. Tak, teďka zbývá jejich, co to je zač? LTTVčko, ne, to je Arunčko, který tam lítá jako středem, pak LTTVčko, který letí zprava a SVčko, který kempí na bázi a předsazuju, ale on zrovna jako na potvoru zatočil, takže jsem to ne, takže prostě netrefa. Toho vato. Ale no, jak Tiger s ním udělal krátký proces. RUčko, místo toho, aby se nechalo zabít v klidu ode mě, tak nějak nepochopitelně se snaží zničit té 75. šílenec. Chce se mi zvracet. Takže pro mě tady zbývá už jenom tady sůnka. Přijíždím, dorážím. Tram tarará, Top Gun. No. Co k téhle bitvě říct? No. Jakož jsem byl top tier a nebyla tady Artina, tak tohle snad ani nemohlo skončit jinak. Ale já myslím, že to demonstruje právě, jak jsem říkal, jak se dá použít ta pozice na středu, odkud fakt máte docela slušnou kontrolu celé mapy. To je, dá se říct, taková obdoba toho balkónu tady na této straně, jo, na té druhé. Takže pokud si na to věříte a není v bitvě moc Ardyn, tak rozhodně doporučuji vyzkoušet. Dá se to hrát i s nějakýma rychlejšíma heavinama, nevím, Conqueror, E5, 57, 50B. Někdy tam jezdím i s E7 a E4, ale to, když už mají nějaký ty arty, tak je to fakt jako o hubu. No, tak já doufám, že se vám video líbilo, že vám dalo nějaký nápad zajímavý, třeba novou herní taktiku, a já děkuju za zhlídnutí a těším se u dalších. Čau, čau.